Já když jsem si to auto proměřoval lakoměrkou, tak jsem si ji šel znova nakalibrovat, protože jsem tomu nechtěl věřit. A na to si dávejte pozor u těch bavoráků, když už jsou potom z roku 21 a plus, tak tam většinou chybí tlačítko start-stop. Pokud by se tam tahle ta chyba objevovala jako opakovaně, tak bych si dal velký pozor na naftový čerpadlo. Tak můžete vidět, že v tom motorovém prostoru 100% už někdo byl, protože tady... Ahoj přátelé, tady Dominik. Dneska se společně podíváme na prověrku BMW 320D z německého autorizáku. A nutno podotknout, že já jsem tuhletu prověrku vůbec nechtěl natáčet. Ale vzhledem k tomu, co mi o tom autě řekl prodávající, že to má být hezký stav a že tam je jedna pojistná událost, která je krásně udělaná, tak jsem vám chtěl ukázat, o čem dokáže dneska prodávající v autorizáku tvrdit, že je krásný stav. Druhá věc je, že ten bazar ode mě dostane hodnocení na můj portál dovozové typy.cz do mapy bazarů a upřímně řečeno asi nebude moc pozitivní. K tomu bych chtěl jenom říct, že ty bazary nedostávají hodnocení podle toho, jaký jsem tady prověřoval auto, ale podle toho, jestli mi tvrdí pravdu při hovoru, jak se s nima komunikuje, jestli na auto dávají záruku, jakou možnou prohlídku, jestli jim vadí nebo nevadí diagnostika a tak dále. Takže kdybyste třeba někdy chtěli v tomhletom autorizáku auto, tak aspoň víte, na co se máte připravit. Když tak tam koukněte a my se teď společně jdeme podívat na tohleto peklo. Přátelé, auto jsem si ještě ani nedomknul a už teď vidím, že se nákup úplně konat asi nebude. Co jsem o tom autě věděl, než jsem sem jel, tak měla tady být nějaká pojistná událost na pravé straně za 5000 eur. Pravděpodobně v podstatě lakovaný bok, což by mi až tak nevadilo. 5000 eur v autorizáku není až tak vysoká částka. Je to řekněme tak nějak limitní, přičemž na to auto měla být 2 roky záruka, takže to víceméně by mohlo vykompenzovat to přelakování. Co mi vadí víc je, že ten popis úplně nesedí. Jo. Začneme tady přední kapotou. Já když jsem si to auto proměřoval lakoměrkou, tak jsem si ji šel znova nakalibrovat, protože jsem tomu nechtěl věřit. Přední kapota, mám tady 253 mikronů, měl jsem tady až do 300, já to teď tady 272, já to teď nechci hledat, ať vás nezdržuju. Další věc je, že nám tady nesedí teda přední nárazník, jednak teda ty spáry u světel a nesedí tady i parkovací senzory, které jsou jako vmáčklí do toho nebo vpuštěn do toho nárazníku. Někdo to blbě spasoval v momentě, kdy to opravoval. Otázkou je, jestli budou původní světla. To teď přímě řečeno nevím. Mají dost šrámů, takže teoreticky by být mohly, ale nechci to určitě tvrdit. Další věc, která nám tady nesedí, tak kromě toho, že nám tady nesedí teda spáry na kapotě, která se moc teda nepovedla slícovat, tak se tady nepovedlo slícovat ani blatník s nárazníkem. Já nevím, jak moc je to vidět, jo, ale tohle to není úplně dobrý. No a když už jsem tady dole, tak tohle to vám asi nemusím komentovat, to si zhodnotíte sami. Takhle vypadá disk. Nechápu, jak o tomhletom autě může bazarník tvrdit, že je to hezký stav, pro boha. Jo, to fakt jako, nevím, pneumatiky jsou z roku 23, vzorek přes 6 mm, je za mě v pohodě. Máme tady vlastně čelní sklo z roku 2022, takže měněný. Tady je důležité si zkontrolovat tady tu hranku, jestli to tady není poškozený. Není to tady poškozený, tím pádem by to nemělo reznout. Jo. Co je pro mě horší, tak je otázka proč, ale tady když začnu měřit tu střechu, tak tady mám taky 225 mikronů a čím víc jdu dál, tak tím víc lakovan to tam je. Někde je kitovan, takže máme tady lakovanou i střechu, kapotu. Tady ten blatník předpokládám, že bude měněný. Vzhledem tomu, jak nesedí, má sice originální hodnoty, ale ono, když bude vyměněný za novej, tak prostě bude mít hodnoty jako nižší samozřejmě. Jo, plus jsem tady zase, někde jsem tady naměřil zase hodnoty přes 200, tady mám 179, teď to tady asi nechci hledat, teď vás úplně nezdržuju s tím. Jako nelíbí se mi to auto. Jo. Když půjdeme dozadu, tak tady vlastně, no to možná bude víc vidět na pravé straně. Z inzerátu jsem si všimnul, že ten nárazník má trošku jinou barvu než ten C-sloupek. Tady to možná můžete vidět, nevím jak moc. Vždycky, když tady to vidíte v inzerátu, tak je velká pravděpodobnost toho, že tam bude nějaká lakovačka, což jsem si vlastně myslel, že je lakovačka toho poškození za těch 5000 eur, jak jsem říkal. No, ten nárazník nám tady trošku nesedí, ale co mi to vadí víc, tak je tady přelakovaný i ten kufr, jo, má tady, já nevím, 250, to tady bylo, ale teď to tady asi úplně nenajdu. A to je jedno, někde tady bylo prostě 250, každopádně ono to je jedno, 216 tady mám teďkon.
tady nám nesedí zase to slícování těch pátých dveří na obou stranách, jo. Takže přímě řečeno nevím, co mi ten bazarník teda říkal, jo. Já, jak jsem říkal, když jsem si to auto proměřoval, tak jsem si myslel, že mi nejdřív blbě měří lakoměrka, protože jsem tomu nechtěl věřit. Ale evidentně ne. Tady nám zase nesedí ten práh prostě s tím. Já nevím, co s tím, to je strašný. Máme ještě jednu výhodu. Máme to taky úplně nesedí ten přední nárazník. My máme ještě jednu výhodu v tom, že tady máme další trojku. Já si to vždycky, když mi takhle nesedí ty hodnoty na té lakoměrce, tak si to vlastně měřím na svém autě, který vím, kde je lakovan a vím, jaký tam jsou hodnoty, takže prostě si to tak kontroluju. Každopádně, když si změříme třeba tady ten kufr, tak tady máme 111, jo? To znamená, lakoměrka nám měří dobře. Střecha 106, jo. Když se podíváme na ten přední nárazník, na to slícování tady u toho, tak jednak tady vidíme, že ty senzory absolutně zapadlý nejsou jako tam u toho a ty díly nám tady taky lícují. Samozřejmě není to u každého auta tady v tom bazaru, ale tamhle to se úplně nepovedlo. Jo. A vadí mi to, protože jako na takovýhle stav bych ve výsledku jsem ani nejel. Jo. A koukám, že máme ještě nějaký škrábance na nárazníku zadním. A to by mi tady vadilo asi nejméně z toho všeho. No, jdem se podívat dovnitř. Uvidíme, jak to bude vypadat. Přátelé prodávající mi auto přeparkoval, protože musel odjet na oběd, tak abych byl víc pod kamerama. Já jsem si ten interiér prošel a mám z něj podobný pocit jako z toho exteriéru. Tady konkrétně ne, že by to bylo nějak jako extrémně poškozen, ale opoužívan to jako je, ale hlavně je tady cítit strašně kuřák, což je něco, co mi dost vadí. Máme tady poničený ten koberec, takový vytrhaný. To je věc, co se dá vyměnit samozřejmě, ale když se tady podíváte, tak jednak teda zapalovač už byl používaný, ne nějak extrémně, ale v tom autě je ten kuřák extrémně cítit. Další věc, která se mi tady moc nelíbí, tak je ten pianolak, který je zejména v této části teda značně poškrábaný a nepůsobí to úplně pěkně. Co naopak pěkně působí, tak je tenhle ten M-paketový volant, který opoužívaný moc není. A 92 000 km bych mu jako přesně jako tipnul, jo? I kdybych nevěděl, kolik to auto má najeto, tak přesně takhle by si představil volant ve 92 000 km. Takže stočen si myslím, že to nebude. A odpovídají tomu i sedačky, jo? Ty taky nejsou nějak prosazený, tak u spolujezdce, tak u řidiče. Máme tady iDrive 6, což poznáte podle tady těch vlastně vertikálních dlaždic. Když se tady podíváme do Fahrzeug status a podíváme se do servisní historie, tak vidíme, že se nám vypnul displej. Tak znova. Tak, willkommen, danke. Tak máme malou baterku zase klasicky. Tak dáme si Fahrzeug status, servis historii a vidíme, že to auto chodilo v podstatě pravidelně na servis a jediný, kdy tam byl jako interval kolem 30 000 km, byl ten poslední, jo. Přičemž už to i vyměnilo servis. Tady pořád to chodí do stejných servisů, kromě toho nákupu teda. A tady v říjnu teda máme 65 000 km najeto a pak máme 92 až. Já teď tady ještě ukážu ten interiér jako takovej. Líbí se mi tady právě sedačky z Alcantaru, které mají prodlužovací sedáky, jsou polokožen, to je moc příjemný. Nejsou teda elektrický, což by víceméně jako až tak nevadilo. Máme tady nastavení bederní opěrky. Co je tady zase fajn, a na to si dávejte pozor u těch bavoráků, když už jsou potom z roku 21 a plus, tak tam většinou chybí tlačítko start-stop, nebo respektive vypínání start-stopu a ten start-stop se dá vypnout jenom tak, že zmáčknete režim sport a musíte jezdit ve sportu, což zrovna u tohoto auta asi není úplně jako chtěný, protože to auto si odřazuje i v tom komfortním režimu jako správně. V tom sportovním samozřejmě potom jako zabírá daleko líp, ale jako nechcete jezdit prostě 100% času ve sportu, je to zbytečné. Tak zadek toho interiéru, tak ten vypadá fajn, co je fajn, že tady máme i 3zónovou klimatizaci a je tady panorama, což se nevidí zas tak často. Jinak jako z hlediska poškození, tak v tomto ohledu se jako nemůžu nějak stěžovat. A když se podíváme do kufru,
tak vidíme, že nemá automatické zavírání a ten kufr, nějaký škrábance tady, jinak jako asi OK, no. Máme tady lékárnu, koukám. A to je tak všechno. Přátelé, děláme si teď prohlídku motorového prostoru, budeme to muset udělat s nastartovaným motorem, tak vás tady nebudu dlouho zvukově trápit snad. Jak můžete vidět, tak šrouby na kapotě tak jsou povolované, kapota je přelakovaná, takže to nás nepřekvapuje. Když se takhle na ten motor podíváte, jak běží, tak si můžete všimnout, že značně vibruje. Je to něco, co je celkem jako běžný u těch naftových 2 litrů od Bavoráku, každopádně jako na pohled a pocitově to není moc příjemný. Když si sundáme ten kryt, který tady teda šel extrémně lehce, než jsem u těch trojek zvyklý. Podíváme se tady pod ten ještě karton, nebo co to je, tak můžete vidět, že v tom motorovém prostoru 100% už někdo byl, protože tady chybí ta zvuková izolace u těch střiků. Přímě řečeno nevím proč, ale ještě teoreticky by tady někdo mohl třeba měnit ten chladič EGR, na který jsou tady svolávačky, tak třeba, že by to tam pak zapomněl dodat, ale je možný, že se tady už prostě něco dělo, že to je tahle ta věc. A další věc, která mě tady trošku znepokojuje, tak je, že tady jak je turbo, tak je tady strašně cítit nafta. A jako hodně silně. To auto už je tady dá nastartované nějakou chvíli, takže je možný, že se to tady prostě nakumulovalo, ale taky to není něco, na co jsem úplně zvyklý u těch trojek, jo. Ty trojky většinou s tímhletím problémy nebývají, takže je možný, že tady bude nějaká netěsnost něčeho. Zkusíme si to napíchnout na diagnostiku a uvidíme, co nám to tady napíše, ale jakože ten stav celkově i nepřijde úplně ideální, no. Tak, nejhorší na tom je, že teď tady celou dobu byly otevřené dveře a ten kuřák je tady stejně pořád jako silně cítit, no, takže to není úplně ideální. Koukám, že tady máme nějakou zprávu, jenom že máme otevřené dveře, jinak asi teda, když se tady podívám na Fahrzeug status a dám si tady aktuální chyby, tak jenom otevřené dveře a nic teda víc, no, OK. Tak aspoň tohle je v pohodě. Motorový olej výměna za 27 000 km, to znamená před 3 000 km tady byl měněný ten olej a je tady prohlídka za 50 000 km a brzdovka za v lednu 25, tak to by asi když tak udělali. Každopádně udělají to jinému zákazníkovi a ne tomu mýmu, protože já to auto určitě nechci. Přátelé, dojel mi tady diagnostika a mám tady jedinou aktivní chybu a to je vlastně, že je vybitá baterka v klíčku, což je ten poslední řádek. Co mi tady spíš zaujalo, tak je ten poslední řádek u řídící jednotky motoru, start motoru, platnost, tlak přečerpání paliva při startu motoru příliš nízký. To samozřejmě nemusí jako zatím nic znamenat, vzhledem k tomu, že to není aktivní chyba. Ale pokud by se tam tahle ta chyba objevovala jako opakovaně, tak bych si dal velký pozor na naftový čerpadlo, protože zkušenosti ukazují, že problémy s naftovýma čerpadlama pravděpodobně se nebudou týkat jenom N-kových motorů, ale už to pomalu začíná i u B-čkových. A jako preventivní výměna toho čerpadla vyjde na, dejme tomu 30 000, teďko nechci tady házet úplně přesný částky, berte to s rezervou. Každopádně, pokud by se to čerpadlo mělo jako vydřít, tak je to problém, který potom může šahat do řádu stovek tisíc, jo? Protože samozřejmě vydřené čerpadlo, majitelé N-kových motorů o tom můžou povídat. Výměna stříků, nádrže a tak dále, prostě palivového vedení. Takže takhle, potom tady máme ještě nějakou nachytanou chybu na řídící jednotce převodovky a tak dále. Mě to víceméně až tak jako nezajímá, protože já tohleto auto stejně nechci. Ale nevím, no, určitě pokud bych si tohleto auto koupil, což můj klient určitě nebude, tak bych si na to dával pozor, no. Přátelé, tak dneska tady máme hotovo. S klientem jsem byl jenom na krátkém videohovoru. Jak můžete tušit, tak auto jsme nevzali. Ukázal jsem mu všechny věci, co jsem tady našel a nedává to prostě smysl. Co mě trošku zase zarazilo je, když jsem ty problémy ukazoval prodávajícímu, tak se tomu strašně divil, kolik dílů je tam lakovaných, že tam ty díly nesedějí. A divil se strašně tomu, že to je kuřák. A v tu chvíli, tak já se s tím člověkem absolutně nemám o čem bavit, protože prostě tohleto se nedá popřít. A za mě k tomu řeknu jenom jednu věc. Hodnocení tohoto bazaru najdete na mém webu dovozovetypy.cz.
a dneska tady máme prostě hotovo. Názor si udělejte sami. Jinak vám chci moc poděkovat za sledování tohoto videa, za odběr budu moc rád a my se vidíme když tak příště u nějakého dalšího. Mějte se hezky.